Krásný dobrý podvečer. Vítejte u povídání o malých modulárních reaktorech. Mé jméno je Ondřej Novák, pracuji na katedře jaderných reaktorů a budu vám dnes právě povídat o malých modulárních reaktorech, o jejich smyslu, o tom, co vlastně jsou zač, ale hlavně o tom, jakým způsobem by mohli se zapojit do té energetické transformace, která nás jako lidstvo momentálně v následujících letech čeká. Pokud se bavíme o energetice, tak je potřeba se bavit o energetice jako o celku, nikoliv jenom v kontextu České republiky. I když, řekněme, pro nás jako běžné smrtelníky by to třeba mělo nějaký dostatečný význam bavit se jenom o té otázce České republiky, ale ta energetická transformace musí nějakým způsobem v harmonii v celé Evropě a stejně tak na celém světě. A pokud se budeme bavit o té energetice, o globálním oteplování, což je vlastně ten hlavní argument, proč ta transformace té energetiky v dnešní době probíhá, tak je potřeba se na to koukat globálně, protože sami jako stát nebo jako Evropská unie v podstatě v té oblasti toho moc nezmůžeme. Předtím, než se pustíme do povídání o technologii malých modulárních reaktorů, o tom, co jsou zač, tak je potřeba pochopit kontext té energetiky, a s tím by nám mohly pomoct následující grafy, které jsem pro vás připravil. Prvním tím grafem, který vidíte před sebou, tak je závislost hrubého domácího produktu na spotřebě primárních zdrojů energie na osobu. No, co to znamená? Hrubý domácí produkt znáte, že jo, je to parametr, který charakterizuje nějakým způsobem výkonnost ekonomiky. Spotřeba primárních zdrojů energie na osobu je prostě spotřeba primárních zdrojů, to znamená nejen elektřiny, ale také třeba zdrojů energie pro vytápění a zdrojů energie pro dopravu. No? A když se vynese do grafu závislost toho hrubého domácího produktu na spotřebě té dané společnosti v tomhle státu, tak tam uvidíte, že tam je přímá závislost v podstatě. Ty státy, které mají výkonnou ekonomiku, vysoký hrubý domácí produkt, tak na osobu, samozřejmě to, musí to být normovaný, tak tam je vidět, že prostě mají velkou spotřebu energie na osobu taky. Když se podíváte na státy, kde ten hrubý domácí produkt na osobu že je malej, tak tam vidíte, že tam mají nízkou spotřebu energie na osobu. A to, co já vždycky říkám, podívejte se, jaké tam jsou oblasti. Tam celá Afrika, většina Asie, je tam většina Latinské Ameriky, to znamená, v podstatě ty hlavní místa, kde žijou lidé. Jo? Jenom ta Evropa a Severní Amerika, řekněme, tak nějakým způsobem trochu vybočuje z toho, z té oblasti. Podíváme se na druhý graf, který ukazuje závislost indexu lidského rozvoje, zase na té spotřebě těch primárních zdrojů energie na osobu. Co tam uvidíte? Uvidíte tam, že země, které mají kvalitní vysoký ten index lidského rozvoje, což znamená, že mají kvalitní zdravotnictví, kvalitní vzdělávání, mají vysoké životní standardy, dožívají se vysokého věku ty lidé tam a tak dále, dobře se jim tam žije, tak tyhle ty státy, že mají tu spotřebu energie na osobu výrazně vyšší, než státy, kde se žije hůř. Jo? Když se podíváte na Afghánistán, na Zambii, na Niger, na Indii, tak to prostě ta kvalita toho života není tak dobrá, jo? Sami byste asi tam žít nechtěli. A když se podíváte na spotřebu energie na osobu, tak vám to krásně koreluje s tím, že čím vyšší máte ten index toho lidského rozvoje, tím vyšší tu spotřebu energie na osobu máte. Proč tyhle ty dva grafy jsem tady ukazoval? Protože ilustrují to, že pokud se lidé budou snažit o to, aby se jim celkově lépe žilo, aby v těch rozvíjejících se a rozvojových oblastech se zvýšila životní úroveň, aby tam lidi měli lepší práci, lepší zdravotnictví, všechno lepší, tak to povede k tomu, že tam poroste spotřeba energie. Jo? Když se bavíme o České republice, tak nám tady tolik neroste ta kvalita toho života, ale ta spotřeba té energie tady mírně roste, ale jako velmi mírně. Když se podíváme do těch oblastí, kde ten potenciál tomu růstu té životní úrovně je výrazně větší, tak tam poroste ta spotřeba výrazně víc. Jo? Pokud teda ty lidi se nezakonzervují v tom stavu, ve které momentálně jsou. No a to je jedna z těch velkých výzev té energetiky.
abychom ukojili hlad téhle energii, když my, když jim řekneme, aby nepoužívali uhlí, nebo aby nepoužívali fosilní zdroje. Když se podíváme na další graf, tak ten vám ukáže, jak je na tom jaderná energetika ve světě. Vidíte, že tam vidíte, že většina té jaderné energetiky, ty jaderné reaktory, tak jsou postavené v těch rozvinutých státech, to znamená na severní polokouli, hlavně Evropa, Severní Amerika a pak tam máme trochu Rusko. No, a pak se Jižní Korea a Japonsko, tam jsou takové výjimky. Ale když se podíváte do těch nejvíc obyvatelných částí světa, to znamená Jižní Amerika, Afrika, Indie, Čína, tak tam podíl té jaderné energetiky je pak maličký. Jo? A ta spotřeba té energie tam je velká a bude růst. Kdybychom řekli, že teda udělají tu transformaci, tu svoji první technickou revoluci, průmyslovou revoluci, kterou my jsme tady zažili někdy v 19. století, takže ji udělali něčím jiným než na uhlí, tak je to zatím asi lež. My v Evropě jsme prostě tu první energetickou transformaci, to, kdy jsme začali být výrazně vyspělejší společností, tak celou tu průmyslovou věc jsme udělali na uhlí. Začalo se těžit uhlí a tím jsme ten průmysl plnili. Když se podíváte do Číny, jak to udělala Čína, tak tam zase vidíte, že to udělali na uhlí. Jo, i v tom roce 90 až 2012, tak tam prostě máte obrovitánský nárůst uhelných strojů energie, pak tam máte spoustu ropy a plynu. Jo, to jsou ty modrá, červená a zelená v tom grafu, tak jsou ty hlavní složky, které vám tvoří ty primární zdroje energie, které se používají v Číně. A vidíte, že jsou to prostě fosilní zdroje. Vám vidíte tam trošku bio, vidíte tam trošku hydro. Když se podíváte na to hydro třeba, tak uvědomte si, že tam mají velký vodní přehrady, tři soutěsky třeba, že? Jako krásná ukázka. A v podstatě do té energetiky skoro nepromluví tyhle ty instalace. Co to znamená, že ta Čína, pokud bude chtít dekarbonizovat, tak musí dekarbonizovat výrazně a bude muset hledat fakt jako plošnou velkou náhradu za ty uhelné a ropné zdroje. A ta transformace a ten růst té ekonomiky i v těch jiných státech světa, pokud jim nenabídne nějakou alternativu, tak bude na těch emisních palivech. Tak, když se přesuneme do České republiky, jen tak jako pro připomenutí, tady máte graf, jak vypadá závislost spotřeby energie u nás, výroba elektřiny. Víte, že tam máme prostě velkou část uhlí, pak tam máme nějaké jádra, pak jsou nějaké obnovitelné zdroje. Jo, ale pořád je to o tom, že toho uhlí tam máme docela dost. A říkám, kdybychom přestali exportovat elektřinu, tak nám asi třetina toho uhlí se dá vypnout v současné době. Ale nebude to žádná sláva. Jo? Ten zbytek musíme něčím nahradit. A je to dost, dost energie. A stejně tak, když se podíváte na ten výhled, tak víte, že ta výroba bude postupně stagnovat. Když vám ukážu ten další graf, který ukazuje, jak se bude vyvíjet spotřeba elektřiny v České republice, tak vidíte, že to poroste vždycky podle těch scénářů, které byly v té státní energetické koncepci představené. A to ať tam do tohohle vleze elektromobilita nebo ne, vždycky to poroste nahoru. A tady je zase, vidíte, že prostě je tam hlad po té energii a bude hlad po energii. Jo, tady v tom se můžeme bavit o tom, že tam bude elektromobilita, bude tam snad nějaká automatizace, do toho to všechno povede k nárůstu spotřeby. Další zajímavým jako myšlenkovým slajdem pro vás, který by vás měl stimulovat, tak je uvědomit si, kde se v České republice spotřebovává energie, jo, elektrická. Víte, že červeně je velkoodběr a většina té elektřiny právě jde do těch velkých fabrik a jenom maličko jde do těch domácností, to je ta modrá část. A zase, co na tom je vidět, poroste spotřeba v průmyslu. I když ten průmysl se snaží šetřit energii, tak prostě poroste nám životní úroveň, budeme potřebovat víc a zároveň přijde ta robotizace, která povede zase k nárůstu spotřeby energie. A další oblastí, kde nás čeká dekarbonizace dost výrazně, tak je teplárenství. Když se podíváte, jak vypadá struktura výroby tepla v České republice, tak tam máte černý uhlí, hnědý uhlí, zemní plyn. A to je skoro všechno. Jo? A máte tam maličkou část nějakých obnovitelných zdrojů, ale je to málo. A tohle to je podle mě výrazně větší výzva než ta samotná energetika. Transformovat tu oblast toho vytápění, protože potřebujete to teplo převážně přes zimu. Jo? Což je z hlediska obnovitelných zdrojů
docela, řekněme, ne úplně ideální období. Proč vám to ukazuju všechno tyhle ty grafy? Je to kvůli tomu, abyste si uvědomili vlastně, jaká ta situace v té energetice je a co nás čeká, jaké výzvy nás v té energetice čekají, abychom pak mohli si na to ukázat, na tom, kde vlastně ty jaderné malé modulární reaktory by mohly pomoct. Tady ještě jeden graf, který vám ukáže, kdy se stavěly jaderné elektrárny ve světě. Vidíte, že tam je obrovitánský kopec kolem roku 80, kdy se jich spousta stavělo. No a tyhle ty elektrárny, teď se takými 40 let, jo, to byly spouštěny v roce 80. No a tyhle elektrárny za třeba za 10-15 let si půjdou do důchodu. A krom teda té dekarbonizace, která nás pálí, tak nás čeká ještě záhrada těch jaderných zdrojů. Už teď vlastně ta diskuze u nás v České republice o dostavbě Dukovan, tak není o stavbě, to není o dostavbě Dukovan, ale o stavbě nového bloku, který v podstatě hlavně nahradí ty bloky, které tam budou končit v té lokalitě. Jestli ten nový blok pojede s těma starýma blokama pár let dohromady, tak to bude úspěch. Jo? A to je další důvod, proč vlastně musíme hledat nějaký nový zdroj a proč by nám ty malé modulární reaktory mohly pomoci. Když to mám nějakým způsobem shrnout, co jsem vám teď povídal, tak je to o tom, že ve světě vám určitě spotřeba energie klesat nebude. Naopak, poroste životní úroveň, doufejme i v těch oblastech, kde momentálně životní úroveň je velice nízká, což povede k vyšší růstu spotřeby energie. Chystá se nám elektromobilita, což je důležitý aspekt na spotřebu. No a to, co nás čeká v té výzvě, té transformace, tak je náhrada těch starých uhelných zdrojů, případně nějakých plynových zdrojů. Bude muset nahradit i staré jaderné elektrárny, které budou postupně odcházet do důchodu. No a ještě nás čeká taky transformace toho systému vytápění, třeba v České republice. Jo? Náhrady těch kotelen, ničím jiným. A tohle je ta situace, to prostředí, ve kterém se pohybujeme, který nám ukazuje ten směr a pomůže nám pochopit vlastně roli a smysl těch malých modulárních reaktorů v té energetice. Tak, když se podíváme na otázku, kdy nám pomůže to jádro, tak ty malé modulární reaktory nám můžou pomoct tím, že budou vyrábět nízkoemisní elektřinu, můžou vyrábět vodík, když použijeme nějaký hodně pokročilý moderní moduláry, tak nám můžou vyrábět vodík přímo, to znamená ne přes elektrolýzu, ale přímo rozkládáním oxidu uhličitého, teda rozkládáním vody na vodík a kyslík. No a třeba dneska se to jádro používá v dopravě ještě také, že pohony lodí. Máme jaderné ponorky, máme letadlové lodě, tak tam to jsou ukázky toho, kde to jádro pomáhá v té dopravě. No, takže vidíte, to je místo, která je jako velice energeticky náročná, můžou právě ty malé modulární reaktory, ale celkově jaderná energetika nějakým způsobem pomoci. Tak, když se podíváme na vytápění a na průmysl, tak tam nám to může pomoci právě v tom, že můžeme vyrábět teplo jako hlavní, ale vedlejší produkt té elektrárny. Krásná ukázka je toho Temelín, který teď momentálně se postupně pomalu připojuje na Českou Budějovickou teplárnu a vlastně třetina tepla, které budou lidé v Českých Budějovicích spotřebovat, tak bude půjde z té jaderné elektrárny. Ušetří to docela velké množství uhlí a zemního plynu, který by se musel jinak spálit. A pro tu elektrárnu je to vlastně jako užitečný, protože to můžeme říct, zbytkové teplo nějakým způsobem velice smysluplně užije. Podobný koncept tak se používá i třeba v nějakých odlehlých oblastech. Tady krásná ukázka je ta jaderná plovoucí elektrárna, kterou postavili Rusové, která je teď připojená v oblasti Bilibino, kde stávaly 4 malé reaktory RBMK, které dodávaly takové opuštěné oblasti, která je zasypaná sněhem, dodávaly elektřinu a teplo pro tu lokalitu tam. No tak teď tam momentálně je připojená loď, která dodává to teplo v podobě páry a elektřinu té komunitě těch lidí, které tam žijí. To znamená hlavně tomu průmyslovému komplexu, který tam je postaven. No takže tady vidíte dvě ukázky toho, kde nám to jádro, ty malé modulární reaktory, ale i ty velké reaktory mohou pomoct právě z hlediska využití toho tepla. No a když se budeme dívat na ty malé modulární reaktory, tak
Tak když vám vysvětlím, co jsou zač, tak vám to snaží, tak vám se vám to hezky propojí. A tak ty malé modulární reaktory, co to je, že jo? Je to malý jaderný reaktor, ten název. Malý znamená, že má výkon do 300 MW elektrických, což je v podstatě, je to výrazně, je to menší než Dukovany, Dukovany mají 500 na reaktor a zároveň spousta těch konceptů, které jsou ve světě, tak pracují s výrazně menším výkonem. S 10 MW, s 50 MW, někdy menším výkonem. A to je dobrý v tom, že jsou to malé jednotky, které se dají umístit do spousty různých míst. No, když se třeba zkuste si zjistit, jaký výkon má vaše teplárna ve městě, no, tak si zkuste nad tím zamyslet a zjistíte, že vlastně ty malé reaktory taky cílí na tuhle oblast. Modulová konstrukce elektrárny znamená, že vám to většinu toho smontují ve fabrice a ty moduly vám přivezou na to staveniště, ze kterých to pak postavíte. Je to, ten smysl je v tom, abyste na tom staveništi toho dělali co nejméně a zároveň, aby v té fabrice se toho dělalo co nejvíce. Na tom obrázku vpravo dole, tak vidíte vlastně transport jednoho toho modulu, taková kapsle, ve které je vlastně celý ten jaderný reaktor, ten primární okruh. A tahle ta kapsle tak se přiveze do tého místa, té lokality a tam se v podstatě jenom připojí a už může pára, která jde pak na to. Jo, ale celou tu jadernou reaktorovou technologii vám smontují prostě v fabrice. A což je teda spojený s tím integrálním návrhem. Tady to, když se to dá všechno do té jedné kapsle, tak tomu se říká integrální návrh. To je vlastně ten malý modulární reaktor. Není to žádná jako velká raketová věda, je to jenom o tom, že jsme udělali něco menšího. A proč je to tak strašně atraktivní a sexy v dnešní době? Je to kvůli ekonomice. Za vším hledejte prachy a i tady v té oblasti je ta ekonomika strašně důležitá. Ten problém těch velkých jaderných elektráren je v tom, že vám ta elektrárna stojí strašný ranec peněz na začátku, když ji stavíte. Pak když ji postavíte, tak už vás skoro nic nestojí. To palivo vás nestojí skoro nic. Ale ta počáteční investice je prostě strašně velká. Jo? A nemůže si to v podstatě nikdo dovolit. Můžou si to dovolit jenom státy. Jo? Nebo nějaký fakt velký společnosti. A plus těch jaderných reaktorů se staví málo. Jo? To, s čím zlevnil auta Henry Ford, když začal vyrábět auta na běžící pásu v sérové výrobě, tak podobnou ideu mají právě konstruktéři těch malých modulárních reaktorů. Když jich prostě vyrobí 100 kusů ročně, maličkých, tak to bude sériová výroba a zlevní se to právě tím, že to budete vyrábět ve velkém. Jo? Takže začíná to na té sériové výrobě, na tom, že ta ekonomika je v tomhle směru dobrá. Ta velikost, dneska, když chcete někam dát velký jaderný blok, to znamená 1000 MW nebo něco většího, tak těch míst, kde to můžete dát, není mnoho, je tam spousta omezení a i pro tu síť to není úplně ideální. A když se budeme bavit vlastně o těch lokalitách, kde momentálně dneska jsou energetické zdroje, jak elektrárny, tak teplárny, tak jsou většinou v lokalitách, kam se tak velký výkon nevejde. Prostě tam není třeba dost vody na chlazení. A tam máte prostě elektrárny, které mají 100 MW, ty mají 50 MW, máte teplárnu, která má 20 MW, prostě různé velikosti máte těch energetických instalací. No a to by právě ty malé modulární reaktory mohly pokrýt. Právě to, že vám umožní instalovat i do těch maličkých, do těch menších lokalit, kde kam se vám prostě větší blok nevejde. No a s tou nižší vstupní investicí, o které jsem mluvil na začátku, protože si budete kupovat menší reaktor, tak bude stát méně oproti té velké elektrárně, která je velká a stojí hodně peněz, tak umožní to, že si to budou moct dovolit i menší subjekty, menší investoři, menší firmy. A bude to o tom, že když půjdete do banky a budete si prostě půjčit 300 miliard, tak to bude prostě velký problém. Když půjdete do banky a budete si půjčit třeba 5 miliard, tak už to jaksi jakoby bude trochu jinak, jo? Nebo pro tu firmu už to nebude takový závazek. No a to by mělo umožnit to, že teď vlastně, že ta výstavba bude probíhat nejen těmi velkými státními korporacemi, ale budou tam i menší investoři, kteří do toho budou investovat. A bude to jakoby, ta návratnost se pak bude nějakým způsobem trochu jinak počítat. A což povede k tomu, že když to budou moct stavit menší investoři, i to, že se jich zase bude stavit víc, protože vám zase stavit tu cenu. Jo? Kdybychom se podívali do historie, tak vlastně tady ta masová produkce, tak byla maličko, bych řekl, ve Francii, kdy se stavilo v těch 80. letech víc těch reaktorů prostě stejného typu a bylo to o tom, že se prostě stavil ten stejný design ve více lokalitách.
No, bylo to trochu i v Rusku, trochu možná v Americe, v Japonsku, ale ne v nějakou tak velký množství, jak by plánovali právě ty malé modulární reaktory. No a dneska bohužel ta masová produkce ještě není, ani v tom těch nižších desítkách kusů, který bývaly dřív. No. Tak, SMR není žádný starý, jako nějaký nový koncept, co bychom tady se objevili, jako, ne. Je to věc, která byla historicky. Za prvé jaderné elektrárny začínaly na malých výkonech a pak postupně rostly, jak ta technologie robustněla, jak jsme se to naučili. Takže na malé výkony byly hned na začátku. Ale i ten koncept těch malých reaktorů, ty výhody toho, když máte něco menšího s nižším výkonem, tak se testovaly i dřív. Jo? Už jsem tady mluvil o té elektrárně v tom Vilibínu, která měla čtyři ty 12-megawattový reaktory, ty RBMK, které tam prostě dodávali teplo a elektřinu. Kdyby tam měli jeden velký, tak by měli problém v tom, že když ho vypnou, tak ta lokalita bude kompletně bez tepla a elektřiny. Jo? Takže oni měli čtyři, takže vždycky jeden měl vypnutý a to měl nějakou údržbu, měnili palivo a pak a ty ostatní běžely a takhle se mohli střídat. Například ve Švédsku tak zkoušeli jadernou teplánu v Nextě, kde prostě postavili v 60. letech takový, v 70. letech, malý těžkovodní reaktor, 10 MW elektrický, hlavně to bylo zaměřený na vytápění 65 MW tepelných. No, fungovalo to, provozovali si rok, ale pak to zavřeli, že? Hlavně kvůli ekonomickým důvodům, která prostě bylo levnější to by něčím jiným. Ale ten koncept prostě byl otestovaný, víme, že to jako funguje, jenom o tom, jestli se proto někdo rozhodne a postaví to nebo ne. A když se podíváme dál, tak se musíme podívat do té současnosti. Jo? Zeptat se, v jakém stavu vlastně ta energetika je a jaké ty malé modulární reaktory jsou nebo budou na trhu. V podstatě můžeme rozdělit do dvou kategorií ty malé modulární reaktory. Na ty, které vychází z toho designu těch reaktorů takových, které jsou dneska ve světě provozu. A to jsou vlastně reaktory, které budou taky velmi brzo nasaditelné. Jsou to v podstatě už hotové věci a jenom se jako finišuje ten design a po té technické stránce. Ale ta technologie je odzkoušená nějakým způsobem. A pak je ta druhá kategorie, to jsou takový pokročilý malý modulární reaktory, který používají jaký rozstavení solé, tekutíkovy a něco všechno různý divokýho. U těch musíme chvilku počkat, protože tam ještě musí doběhnout ten vývoj a je tam víc jakoby technických otázek, který je potřeba vyřešit a otestovat, než právě u těchto tlakovodních reaktorů, které vlastně dneska běží bez problémů ve světě. Jo? A to, co tady máte před sebou, tak je vlastně tohle ten reaktor, který je nejblíž k tomu, aby se jako nasadila, byl veřejně k dispozici na trhu, cenovku, kterou se můžete koupit. A to je malý modulární reaktor od firmy NuScale. Jo? A je na tom krásně, je ta modulární koncepce. Ten jeden modul, který tam vidíte vpravo, ten obsahuje ten jaderný reaktor, celý ten primární okruh, parogenerátor a v podstatě k němu připojíte jenom trubky na páru, který pak přiberete na turbínu. Jo? A tahle ta kapsle, tak ta má asi 50 MW a podle té velikosti té elektrárny, jak budete chtít, tak si těch kapsí koupíte počet. Jo? Buď si koupíte dvě, deset, záleží, jak budete potřebovat. Na té elektrárně samotný, tak to, co vy tam budete stavět hlavně, tak je bazén. Postavíte velký bazén a do toho si nakoupíte tyhle ty moduly. A turbíny tam samozřejmě musíte postavit. A jestli tu těch modulů si pořídíte naraz všech deset, který chcete, nebo si koupíte jeden a budete spořit na další, to je na vás. Jo? Ten bazén si prostě postavíte větší, třeba z rezervou. A to je ta modulárnost. Tam vidíte právě tu ekonomiku, kdy vy si nepostavíte velký blok, ale postavíte si menší, kupujete si je podle toho, jak máte peníze, jakmile vám jeden postaví, začne vyrábět elektřinu, začne se splácet, tak můžete si koupit třeba další a tak. Jo? Takže tohle je jako klasický příklad toho malého modulárního reaktoru, toho konceptu, jak funguje. Ten NuScale tak momentálně vlastně bude budovat demonstrační jednotku v Idahu, která by měla být snad 26 zprovozněná, to znamená v roce 2030 by měl být finální design, který bude mít cenovku a budete si moci koupit do obchodu, teda ty světoví investoři. To je vlastně to nejblíž, co je. Hodně se mluví ještě o jiných reaktorech, které jsou, ať už třeba Rolls-Royce nebo Francouzi taky něco vyvíjejí. Těch konceptů je strašně moc. Když se ještě podíváte na ty, které mají jako takovou větší budoucnost nebo kterých jako větší šance, že se brzo nasadí, tak jsou to reaktory, které jsou rozený z reaktorů ponorkových nebo z reaktorů z letadlových lodí. No tam vlastně fungují malý modulární reaktory. Jo?
menší reaktory s nižším výkonem a později to vezmete a předěláte to do nějaké jako komerční formy, ale tu technologii máte kompletně odzkoušenou. No, takže to jsou vlastně to je ten přístup těch Britů nebo těch Francouzů, kdy se právě snaží modifikovat ten reaktor z té ponorky na tuto aplikaci. Ty reaktory, které jsou pak pokročilejší, tak tam probíhá vývoj a na světě najdete spoustu různých konceptů, které se vyvíjejí. V České republice jich je taky několik. Asi je těžké nějakým způsobem řadit, který má větší šanci na úspěch, který má větší šanci na úspěch. Pořád jsou v rámci toho maratonu do toho cíle ještě docela daleko a bude záležet na to, jak budou schopni získávat peníze na ten vývoj a výzkum a jak za dlouho prostě dojdou do toho cíle. No ale to teď ještě nevíme. A do té energetické transformace, která nás čeká do roku 2050, tak podle mě moc nepromluví. Pokud něco promluví, tak to budou tadyhle ty malý reaktory, pokud jako bude o nich poptávka, pokud ten svět to se rozhodne tou cestou jít. Ale určitě to nebudou ty velmi pokročilí. Ty v lepším případě budou možná v těch 2040 a dál, jo? Ale určitě nebudou v roce 2030 k dispozici. Tak, tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Snažil jsem se to udělat tak, aby to nebylo moc dlouhé a zároveň bych vám tam vysvětlil ten kontext, který k těm malým modulárním reaktorům je potřeba znát, abyste pochopili jejich smysl. Samozřejmě, pokud budete mít dotazy, tak buď se ptejte v chatu, anebo mi je prostě posílejte na mail a já vám rád odpovím. Tak vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám to líbilo. A mějte se hezky, přeju vám hezký víkend.